Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce šance ligy. Profesionální sport je sice v celé České republice na 14 dní zmražen, ale náš podcast První liga taky liga nic nezastaví. Momentálně sice kvůli okolnostem kolem karanténa nákazy v různých týmech nemůžu točit další rozhovory, Během srpna a září jsem ale nelenil a v šuplíku mám spoustu zajímavých rozhovorů, na které se v následujících týdnech můžete těšit. No a kdybyste náhodou v nastalém 14-denním období temna Dostali chuť na zvěřinu, tak klidně zavolejte Martinu Adamskému do Havířova. Ten má totiž doma novou udírnu a na Instagram láduje jeden příspěvek za druhým a z těch fotek je úplně cítit ta vůně zvěřinových klobásek a dalších lahůdek. No po konci kariéry by se tak dvojnásobný extraligový mistr střincem určitě slušně uživil buď jako řezník, a nebo jako myslivec uplynulém týdnu otřásly děním v šanceli ze dvě poměrně kontroverzní události. První z nich je kontumace zápasu Přerov vrchlabí, které češi celkem překvapivě vyhráli na Hané 3-2 po nájezdech a zatím předvádí skvělý start na to, že mají za sebou už jednu karanténu a navíc jsou nováčkem v celé soutěži. Dva dny po skvělém výsledku ale přibyl na konto stadionu ještě bod navíc, protože zápas byl skontumován v jeho prospěch, Důvodem byl neoprávněný start brankáře Ondře Kacetla v brance Zubrů. Ten je totiž legislativně hráčem Pardubic, odkud má vyřízené hostování do Komety Brno. Tam se zatím do branky neprobojoval a tak formou střídavých startů nastupuje právě za přerop. Jenže vrchlabí je od letoška partnerským týmem právě Dynama Pardubice, no a Filutové z města Perníků do smlouvy někam zanesli, že Kacetl nesmí proti jejich partnerskému týmu startovat. Nevěděl o tom ani sám brankář a dokonce ani zástupci vrchlabí, kteří byli hodně překvapení, když jim zazvonil telefon a na druhé straně se ozvali hlasy z Pardubic s touto informací. No mně osobně to přijde jako neskutečná zhovadilost, protože letos se ze šance ligy nesestupuje. Kluby v momentální situaci jsou vůbec rádi, že můžou odehrát nějaké zápasy a navíc na začátku sezóny ani nebylo jasné, jestli Kacetlu vůbec bude v první lize chytat, ať už kdekoliv ale Pardubice stejně pro zanesou do smlouvy takovouhle nesmyslnou kličku. No v se jim teď zrovna moc nedaří, i po té slávě s novým logem, s novým majitelem a s novou identitou, a tak si asi potřebovali pro vlastní ego vyhrát alespoň tehle nesmyslný legislativní boj o jeden bodík pro partnerské vrchlabí, které tak bylo trošku ochuzeno o euforii z poctivě vytřeného vítězství v Přerově, takže bravo do Pardubic. No a druhá mnohem ostřejší taškařice se odehrála v posledních pár dnech v Třebíči. Na Vysočině řeší finanční problémy tak jako asi každý klub v dnešní době. Třebíč ale už měsíc nehraje, odehrála letos jenom dva venkovní duely a teď se navíc Liga zatím na dva týdny úplně zastaví. Kdo ví, možná to bude i na delší dobu. A to se samozřejmě nelíbí sponzorům, kteří najednou nejsou vidět. Situace se v Třebíči vyhrotila natolik, že sportovní manažer a hlavní trenér Roman Mejzlík se sešel s hráči na hodinovém mítingu a oznámil jim nějaká restriktivní opatření. Při svém projevu volil hodně ostré výrazivo a vyjádření třeba, a teď budu citovat, z třebičského deníku. A některým hráčům není hloupé přijít s nataženou rukou. To mě od těchto jakoby hráčů, kteří nic nedokázali, přijde jako neskutečná drzost a arogance. Oni hrají hokej za peníze cizích lidí a tahle soutěž přitom vůbec nikoho nezajímá. 40% hráčů je úplně mimo realitu, řekl Maze League. a nebo tohle. Zapomeňte na profesionální první ligu. Budou jí prostě hrát kluci po práci anebo mladí, co přijdou z juniorů. A jestli spadneme, tak spadneme. My tady ze sestupů máme strašný strach, ale proč? Tak se tady bude hrát druhá liga. No a co? No, tahle vyjádření pořádně rozpálila některé fanoušky, a nejenom je, ti se do, dožadují maizlíková odvolání. Jeho se ale na klubovém webu zastal předseda klubu Martin Svoboda, no ale celá situace má další důsledky, protože v klubu končí tři opory obraných řád Šimon Satmary, Karel Nedbal a Václav Čejka, kteří podle těch úplně původních zveřejněných informací nepřistoupili na výše uvedené snížení mest. Tuto informaci dostal redaktor Třebíče Pavel Mandát právě od Mejzlíka a uvedl v čánku na klubovém webu. A pak nastal ten pořádný Saigon protože vytočený mejzlík nechal článek z webu Třebíče i ze serveru smazat, protože se podle něj nezakládal na pravdě. Přitom informace a citace do něj dodával právě on. No a Pavel Mandát jako redaktor se ho před uveřejním ještě ptal, zda chce tento článek autorizovat a Mejzlík to odmítnul. Následně po stažení článku nechal Mandáta z redakce vyhodit. Za něj se postavili zbylí členové redakce a na jeho podporu všichni v klubu skončili. No a to mně přijde jako hodně odvážný a chválihodný krok, protože Maisley tímto svým jednáním rozhodně nepůsobí moc důvěryhodně a vyrovnaně. Já chápu, že v dané situaci, když se v klubech napříč republikou sype úplně všechno, co se může sypat, může člověk ztratit nervy. Ale aby řval po hráčích, že jsou nenažraní a že to vlastně vůbec nejsou hráči, je klidně spadne do druhé ligy a potom ještě vyhodí redaktora, který pouze odcitoval to, co mu sám řekl, to mi nepřijde moc jako adekvátní reakce. A navíc je mi trochu líto kulků z Třebíče, z Třebíčské redakce, kteří odváděli opravdu skvělou práci. Právě si odnesli ocenění skoka na roku na minulých oceněních společnosti eSports v rámci redakcí z celé republiky, a to i těch extraligových. No a zejména Pavel Mandát a třeba i Pepa Prášek píšou skvělé články a hlavně parádní rozhovory i třeba na server Hokej.cz a určitě o nich ještě uslyšíme a uslyšíte, i když už ne na klubovém webu Třebíče, jejich rozhovory na serveru Hokej.cz určitě čtěte, protože jsou hodně zajímavé. No a navíc rozpustit redakci v této době, když se nehraje hokej a právě obsah klubového webu je to jediné, co udržuje kontakt mezi klubem a jeho fanoušky a nechává ten hokejový plamínek stále hořet, to mně přijde jako naprostá šílenost. No a nejhorší v rámci informovanosti fanoušků na tom je, že i v těch upravených prohlášeních, které najednou začalo vedení Třebiče vydávat na klubovém webu, jsme se nedozvěděli důvod, proč zmínění tři hráči v klubu který skončili, respektive skončí, protože smlouva by jim dle dostupných informací měla běžet do konce října. No a třeba dle informací webu občasník.eu už třeba Šimon Satmary musel odevzdat na pokyn Romana Mejzlíka výstroj a výzbroj, takže hodně štěstí do Třebíče, protože ho tam budete potřebovat. No a já doufám, že po tomhle díle podcastu mě pan Mejzlík taky nenechá zakázat. Ale pojďme raději dál. 14-denní zápasová pauza přijde vhod možná tak těm týmům, které jsou zrovna v karanténě, protože by stejně hrát nemohli. Jmenovitě právě zmíněná Třebíč nebo Ústí nad Labem, Havířov, Setín, Litoměřice a Jihlava. No a zatím jediným nezdolným celkem v boji s koronavirem tak v první lize zůstává Šumperk. Ten má ve znaku příznačně draka a vypadá to, že na koronavirus platí oheň a plameny. Kvůli odkládání zápasu byla v uplynulém týdnu sehrána jen hrstka duelů a některé z nich určitě stojí za zmínku. Dohrávky v pondělí a v úterý ovládlo vrchlabí, které vyřídilo už ve zmíněném zápase nejprve Přerov a pak si poradilo i s Frýtkem Místkem. Z venkovního dvojzápasu tak vydoloval stadion všech šest bodů i díky té kontumaci, což je obdivuhodný výkon na nováčka soutěže. Ve středu Benátky nad jezerou posilněné o hráče z Liberce, Tomáše Hanuska, Marka Zachara nebo Jaroslava Vlacha triumfovali ve středočeském derby proti Kolínu. Martin Michailov pak v Ostravě vynuloval porubu a Slávia se tím tak dotáhla po fotbalové výhře 1-0 na čelo. No a za zmínku stojí i derby Šumperka s Prostějovem na Hané. Draci v něm vyučovali opravdu efektivitu a i když je střáby draky přestříleli a na konci mocně dotahovali, i tak prohráli 3-4 a museli zkousnout první domácí porážku v sezóně. Tyto zápasy už se samozřejmě hráli bez diváků na všech stadionech. V sobotu ale na dvě výhry v řadě draci nenavázali a prohráli doma s Benátkami O výhru se zasadili znovu posily z Liberce, hlavně Marek Zachar byl hodně vidět a také Tomáš Hanousek. Předočeši se tak dostali na metu 16 bodů a okupují společně se Sláví, Porubou a Jihlavou čelo tabulky. Tyto tři celky mají také 16 bodů, ale rozdílný počet zápasů a nejlépe na tom je Jihlava, která 16 bodů nastřádala za 7 duelů. Před kamerami České televize pak vyhrálo kladno ve frídku místku. Prostějov na východě Čech nadělil Bura vrchlabí a napravil tak nepřesvědčivý dojem z minulých zápasů. No a Přerov přetlačil i díky hetriku vlastně Mila Dostálka a spornému gólu z offsideu slávy 4-2. No a Kadáň oslavila první tříbodové vítězství na ledě Kolína zásluhou dvou branek z Deňka Zabloudila. Komu se taří? O první výhry v sezóně a zvýšenou formu Šumperka se kromě kapitána Petra Gevízeho zasadil i Tadeáš Jaroš. Ten skoroval ve třech zápasech po sobě, vždy to bylo z předbrankového prostoru a vždy to bylo v početní výhodě. Právě v brankovišti je přínos Jaroše pro draky opravdu klíčový a i když v prostoru před brankou vždycky dost transchytá, schytá, dost jich tam i sám rozdá a navíc se dokáže vždy včas zorientovat a puk tečovat nebo dorazit do sítě. Daří se taky frídecko-místeckému Ondreji Šedivému, ten naposledy proti Kladnu dvakrát zavěsil, ale to ze sedmi zápasů nebodoval jenom jednou. Celkem nazbíral už 11 kanadských bodů za 6 gólů a 5 asistencí, a víc stihl nazbírat už jen lídr produktivity Petr Chlán z Prostějova. Ten na to ale potřeboval o tři zápasy víc než šedivý, takže obrovská forma frídecko místecké posily. Na no famozní formu oplývá slavistický golman Martin Michajlov. Jeho zásluhou se Slávia dotáhla na čelo tabulky šance ligy. Jeho úspěšnost zákroku se vyšplhla až téměř k 94% a průměrně pustí za svá záda méně než dva puky na kontě má 6 výher, jednu asistenci a 100% úspěšnost chycených nájezdů a navíc jako jediný brankář v soutěže už dvakrát vynuloval své soupeře. Komu se Prostě se potýká s podobným problémem jako Loni a sice dostává spoustu gólů a nemá příliš spolehlivého brankáře zatím. Úspěšnost Ondřeje Bláhy se totiž nepřehoupla ani přes 89% a by už letos inkasovali 33krát, více puků ze sítě lovila už jenom Kadaň. Tento počet sice zkresluje různý počet odehraných zápasů všech týmů, ale 3,3 inkasované branky na zápas pro Prostěhov není zrovna oslnivé číslo. No a u 17 z těchto 33 branek byl na ledě David Bartoš a to je vůbec nejvyšší číslo ze všech ligových hráčů. Kladno bojuje s disciplínou, letos nazbíral už 186 trestných minut, 120 z toho bylo za 62 minutových trestů, což je s velkým přehledem nejvíc celé šance ligy. Do celkového počtu trestných minut se promítly i dva tresty do konce utkání pro Ondřeje Mikliše za bitku s Patrikem Marcelem a také pro Jakuba Hajného za faul kolenem z minulého zápasu proti Frýdku Místku. No a i když rytířům bránění oslabení celkem jde, stojí je to zbytečně moc sil a navíc přetěžují některé hráče, a pokud chce kladnou pomýšlet na návrat do Extraligy, bude muset zlepšit svoji disciplínu. No a příliš dobře se zatím nevede ani Lukáš Pařík. Posila Benátek z VHL a mládežnický reprezentant nastoupil do šesti utkání, ale jeho úspěšnost zásahu se zastavila jenom na hodnotě 88,46% pravidelně chytající golmanu je na tom hůře jenom kadaňský Miroslav Hanuliák, ale tento ho ale za nejděravější obranou v šance Lize příliš mnoho nezmůže. Pařík možná doufal, že by si mohl letos střihnout i premiéru v Extralize v dresu Liberce, to by ale svá čísla určitě měl zvednout. Obrana před ním je ale na jeho obranu nejmladší v Lize, a i když jsou Benátky momentálně na špici ligy se 16 body, propustí na ně až příliš mnoho nebezpečných pokusů. No a teď už můžeme pomalu přejít k dnešnímu hostovi, kterým je šumperská jednička v brance Marek Pexa. Ten se pomalu ale jistě dostává do parádní formy. Nedávno vynuloval ambiciozní a hvězdami narvaný Friedek Místek a oslavil svoji první prvoligovou nulu v kariéře. Šumperský rodák se před minulou sezónou vrátil ze zahraničí do svého rodného města, a byl jedním z hlavních strujců postupu Šumperka zpátky do první ligy. Na ledě ho nepřehlédnete kromě jiného díky dlouhé hřívě, která čouhá spod jeho masky. No a když nehraje hokej, je to nadšenec do fitness a také se věnuje modelingu, i proto jste ho mohli spatřit na billboardech, třeba v monterkách nebo s lopatou. To nejsou zrovna typické zájmy pro hokejistu, takže i na to v rozhovoru přišla řeč. S Markem jsme projeli celou jeho hokejovou kariéru a cestu, která čítala hodně zajímavé destinace, a také jsme se dostali ke zdravému životnímu stylu a nebo třeba k tomu, jak si doma zbastil při karanténě vlastní posilovnu. Tu teď minimálně 14 dní bude určitě honě využívat, takže bez dalších okolků tady je rozhovor s Markem Pexou. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu První liga, taky liga. Momentálně se nacházíme na zimním stadionu v Šumperku, a mě je ctí, že pozvání dnes do našeho podcastu přijal brankář místních draků Marek Peksa. Marku, Vítej v našem podcastu. Ahoj, ahoj a děkuji za pozvání. Marko, první otázka se nabízí. Šumperk postoupil po čtyřech letech zpátky do první ligy. Co uděláte pro to, abyste se tam udrželi? To, co uděláme pro to? No samozřejmě úplně, úplně to nejvíc, co, co v nás bude. Že jo? To je těžko říct teďka, co, co, přesně, jakým způsobem uděláme, ale prostě budeme dělat všechno pro to, aby jsme se tam samozřejmě udrželi. Že jo? To, je, to je náš, náš takový aj cíl, to samozřejmě. Ptám se, proto, protože druhá liga je samozřejmě taková spíš amatérská soutěž nebo poloprofesionální, a první liga už je profi. Spousta hráčů, co hrají druhou ligu, tak mají normálně svoje civilní zaměstnání, na který najednou nebude čas. Byli třeba nějaký hráči, který kvůli tomuhle museli skončit v týmu, že upřednostnili třeba svoje zaměstnání, nebo vy jste to v Šumperku měli jinak? To si nemyslím, protože my jsme v podstatě fungovali na bázi profesionálního týmu i v, i v té druhé lize jako jeden z mála nebo, nebo úplně ojedinělé, takže, takže tam asi nějaký velký rozdíl není, takže spíš, spíš prostě se ten kádr obměnil nebo obměňuje tak, aby, aby byl přizpůsobený právě pro tu první ligu. Takže pro vás vlastně v druhé lize to bylo v podstatě podobné, až na to, že bylo asi méně zápasů, méně soupeřů se tam střídalo, jako bude teď v první lize? Tak v podstatě, v podstatě ano. Takže všichni hráči loni z toho kádru, to byl pro ně hlavní, řekněme, příjem v té sezóně. Jo, jo mělo, mělo, to tak být, mělo to tak být. S ohledem na to teďka, že soutěž bude hrát 19 týmů teďka v první lize, takže budete mít skoro o polovinu zápasů víc, než jste měli ve druhé lize, tak asi to bude hodně fyzicky náročný. Tak určitě no a určitě to bude náročnější, to je, to je jasné, ale, ale, proto právě se snažíme to nějakým způsobem chystat a i fyzicky a připravit se na to právě, že těch zápasů bude víc. Každopádně jsou tady kluci nebo v podstatě skoro všichni, kteří s tím už nějakou zkušenost mají, znají to, takže si myslím, že, ne, že není něco, co by nás třeba mohlo překvapit, prostě víme o čem to je, co nás čeká, takže, takže nevidím v tom třeba něco, něco jako by, co bychom nevěděli, že do čeho jdeme. Nebo... No, proto byla asi ta fyzická příprava. Není cizí, protože co sleduju na Instagramu, tak to je samozřejmě <laughs> samý fitko, samý uh, posilovny. Ale musel se zase zabrat stejně o to víc na tu první ligu, aby se pořádně připravil. No, jak to říct? Já, já jsem se vždycky chystal uh, úplně, úplně stejně. Bylo mi úplně jedno, co to je za ligu ale, ale fyzicky připravený, vždycky musí být úplně na maximum a je jedno, jestli to je NHL, AHL, první liga nebo druhá liga, prostě pokud, pokud člověk to má nějakým způsobem spořádané v hlavě, ví, co chce, tak prostě se musí vždycky maximálně a stoprocentně připravit. Není tě trošku škoda v brance, protože samozřejmě brankáři v tom týmu nepatří vždycky k těm nejvíc nabušeným hráčům a tebe si dokážu představit, že to tam budeš rozrážet klidně někde vepředu. <laughs> kolikrát, kolikrát je pravda, že bych to raději rozrážel, ale, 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 ne, tak je to jak to je, prostě dá se říct, že Bůh mi nadělil prostě nějakou, nějakou nějaké fyzično a, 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 je jedno prostě, kde, kde, jsem na nějakém postu prostě já jsem chtěl být vždycky golman, tak, tak jsem prostě golman. A to, že se to někde, nějakým způsobem fyzicky posunulo, tak, tak to, už je, to už je jedině plus. Šumper vlastně v těch posledních čtyřech sezónách, co hrajou druhou ligu, tak v podstatě vždycky byli na špici, bojovali o postup. A nebo aspoň se vždycky před sezónou proklamovalo, že chtějí hrát o ty nejvyšší příčky. Není vám líto trošku, že jste si to nemohli vybivovat na tom ledě letos? A nebo by ta baráž byla tak těžká, že vám to spíš přišlo hod? Určitě bych jsem byl asi za to, že si to vybojovat na ledě, ale prostě není, není teďka asi na místě úplně uvažovat, co by kdyby prostě bohužel ta situace byla jaká je a prostě postoupili jsme tímto způsobem, takže teďka přemýšlet, jaké by to bylo, co by bylo lepší, je asi, asi, asi zbytečné už prostě. Teď, teď jsme tam a, a, prostě je to, je to jak to je prostě. Ty budeš vlastně první ligu chytat poprvé, když pominu úplně někde ty zápasy. Ty jsi myslím nastoupil na začátku své kariéry někde v baráži, nebo tak za Šumperk. V princesa, jo, jo, že? jo, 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 tak to bylo. Ale stabilně budeš chytat poprvé a navíc to je v podstatě v tým mateřským klubu, ty se tady na Šumperku. Ano, ano. Takže o to více asi těší, že můžeš hrát první ligu za ten svůj klub. No to určitě, jakože prostě doma je doma, no. Je to takový asi možná štěstí, bych jsem že člověk si může zahrát prostě profesionální ligu ve svém materském klubu, takže určitě jednoznačně jsem rád samozřejmě. To jsou, to jsou takový, takový ty stříbky, které prostě ten, ten, člověk fakt jako někdy a i chce už potom. Ono, ono, bylo totiž spousta věcí, kdy, kdy prostě já jsem byl mladší a uvažoval jsem prostě způsobem tím, že už se nechci vrátit domů a podobně, ale člověk jak stárne, tak se mu to všechno mění v té hlavě a nakonec všechny skutečnosti, které, které byly potom a které mě dovedly vlastně v podstatě zpátky, tak, tak jsem za ně moc rád, no. takže, takže určitě, určitě, jsem, jsem rád, že, že si právě tu první ligu zahraju doma. Myslíš, že na začátku sezóny nebo minimálně na začátku bude na vaší straně taková ta nováčkovská euforia, takže byste se mohli svíst na vlně prostě po tom postupu? Nebo spíš to bylo trošku zabržený právě tím, že jste si ten postup nemohli uhrát a že se teďka dlouho hlavně nehrálo? To je otázka, no. To je otázka. Na to asi nedokážu úplně nějakým způsobem odpovědět. Bude to, já nevím, bude to stoprocentně, bude, to bude prostě těžké tím, že se přestalo hrát. Nevím, no, nějak, tak právě ta postupa euforie tam asi nějak extra nebude, když to, když to nebylo vybojované na ledě, takže o to to možná bude těžší právě. No, že... Lodně jste vlastně byli, řekněme, favoritem skupiny a dominovali jste v té východní skupině druhé ligy. Letos to v té první lize asi bude trošku naopak. myslím, že se od vás nečeká. Buďme asi upřímní, že budete útočit na ty nejvyšší pozice. Jaký to bude pro golmana? když ve druhé lize určitě byly pasáže zápasů, kdy jsi se snudil trošku v té brance a teďka si myslím, že budeš plným v plným zápřehu. No to je právě zrovna to, co třeba já jsem vždycky byl raději, když jsem byl právě v týmu, který, který je v podstatě slabší, protože mě vyhovují víc zápasy, kdy je větší permanence střel a prostě je ten golman víc zápřahu. A musím říct právě, že, že loň, loňská sezóna, ta druholigová, byl pro mě hodně velký problém, protože jsem absolutně nebyl zvyklý na, na, třeba dám příklad 15 střel za zápas. Tam se mi prostě těžce dostává do zápasu. Takže já se spíš těším na, na, tu prvoligovou vytíženost, než na tu druholigovou pohodičku. To jako úplně jednoznačně. No a byla to fakt taková pohodička v bráně. Asi není to úplně příjemný, když 5-7 minut stojíš a nejde na tebe střel. A to je právě to, co myslím. To je to právě to, co myslím. Myslel jsem jako střeleckou pohodičku. Vlastně. No? Je, to, je to, těžší v tom, že, že, že ten golman není v zápřehu. Prostě. Samozřejmě každý to má jinak, každý to má jiné, ale já jsem spíš pro zápas, kde prostě přiletí 40 střel a golman je v, v nějaké permanenci stále, takže, takže, určitě jsem za, za tady tohle. Máš třeba na to nějaký fígle, jak se líp soustředit v tom zápase, kde na tebe toho tolik nelítá? Musí to být těžký se soustředit. Hmm, určitě, určitě, ale tak to si buduje Golman vlastně celý život být nějakým způsobem ve střehu stále a nevím, jestli na to existují nějaké fígle, nevím, nevybavu si, že bych to někdy nějak cvičil, prostě to vyplyne z toho, z té, z té golmanské školy životní prostě, že se nějakým způsobem do toho zápasu dává, jako vlastním způsobem si tam dává prostě tu pohodu a, a soustředěnost za tady tyhle věci, ale um, nevím, já jsem to nikdy neměl na to žádný, žádný model, podle kterého bych se řídil, prostě sám jsem si tam nějakým způsobem došel a těžko, těžko říct, jako že jestli, já nevím, ale si myslím, že tohle si právě ten golman vybuduje sám prostě, no, nějakým způsobem, že jo? Ty se loni patřil ke statisticky nejlepším brankářům nejenom té východní skupiny, ale celý druhé ligy. Minimálně, když vezmu průměr, tak vlastně lepší byl jenom Kuba Souku bez vrchlabí. Mm -hmm. Potom po subněti, nebo v průběhu sezóny ti byly vyřízený starty do Prostějova. Byl jsi blízko třeba startu v první lize už loni? No já jsem tam, tuším, dvakrát jsem tam byl, ale jenom, jenom jsem byl na střídačce, takže, takže už potom, nevím, jestli tam měli nějaký, nějaký problém s golmanama, že jim to nějak nevycházelo, pak se to tam ustálilo a už vlastně jsem se tam nedostal už. Protože někteří kluci ze Šumperka jezdili do Prostějova ano, ano, ano. A nakonec Tomáš Drtil a Dan Vachutka tam zůstali, tam zůstali úplně, to jsou asi taky hodně citelné ztráty. Jo, pro vás. To určitě, no. to, to jsou velké ztráty pro nás, tato dvojice. V Šumperku ale, když to třeba, když jsme uprostě, vás, srovnám to s návštěvama, tak v prostě ve Loni to strašně upadlo ty návštěvy tím, že se týmu nedařilo a na konci na tu spodní skupinu chodilo nějakých 400 lidí. Naopak tady na poměry druhé ligy nad standardní návštěvy v Šumperku přes 1000 měli jste víc třeba než v Porubě, než v hlavě. To určitě bude jedna z vašich výhod do té další sezóny, protože na první ligu pokud to dovolí nějak ta situace, tak určitě tady bude plný barák. No určitě, určitě. To je správně řečeno, že pokud, pokud, to dovolí situace, já teda furt pevně věřím, že jo. Možná jsem veliký optimista, ale furt to věřím. Ale určitě tohle by byla naše silná stránka, protože tady, tady lidi opravdu chodí na hokej ve velkém počtu a prostě spousty let, takže takže to by bylo jako jedno z těch, z těch dobrých věcí na tom právě. Takže doufejme, že to, že to, nějakým způsobem se, nějakým rapidním se to neomezí. No. V první, první, liga vlastně Šumperku se hrála už v minulosti léta, takže stadion tady je asi na to dobře nachystaný, máte všechno, co potřebujete v zázemí. asi no, určitě, tak. Samozřejmě jsou lepší stadiony, ale Náš je dostačující, není tu žádný problém s ničím, takže nevidím problém, že by měl být, měl být nějaký problém se stadionem. To vůbec to by mě ani nenapadlo. Když vezmeme tvoji cestu, ty jsi takový světoběžník trošku. V roce 2012 se přesunul do slovenských soutěží. Konkrétně ty jsi byl v Senici potom uh -huh. ve Skalici a, a, a v ještě v žilině. Bylo to tak, že jsi neměl nabídky z Česka, nebo uh, ty nabídky ze Slovenska byly lepší? No, já vlastně, jak jsem ze Šumperka odešel do Horonína, tak uh, potom po té druhé sezóně, co jsem tam byl, tak uh, mi přišla nabídka právě z té Senice a byla natolik zajímavá pro mě, že jsem prostě šel a neřešil jsem ostatní nabídky. prostě. Takže tím tím způsobem jsem se tam dostal. O na to je tak přeskopec skoro. No, doslova do písmene. <laughs> Jaká je úroveň, když potom srovnáš vhodoníje, se hrála taky druhá liga tam, kde skytal, tak dají se nějak ty soutěže nebo i ty země třeba z nějakým způsobem z tohle hlediska porovnat? Protože když jsem se ptal na některých některý hráčů na slovenských soutěže, tak jako nebyli úplně nadšený z některých věcí. Jasné, no, tak každá, každá, země něco přináší. Když já jsem byl na Slovensku, tak to už je pár let zpátky. V té době samozřejmě, samozřejmě jsou velké rozdíly potom v těch, v těch týmech, kteří jsou na vrcholu a na chvostu. Každopádně, když vemu ty, ty týmy, které hrály na vrcholu, tak, tak to bylo podle mě, podle mě ve vysoké úrovni a, a myslím si, že by, že by, třeba v České první líze nehráli úplně druhé housle. Každopádně, každopádně nevím tu situaci, jak, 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 se změnila za tu dobu, jestli, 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 to upadlo, jelikož já už potom jsem to tam nesledoval ani, ale, ale v té době, když jsem tam byl, tak si myslím, že to, že to mělo právě celkem kvalitní úroveň. Ty jsi tam dojížděl z rodina nebo, kde, nebo odsud dokonce? Ne, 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 já jsem, bydlel přímo v Senici. No. A existovala tam nějaká spolupráce i napříč soutěžemi, tak jako to bývá u nás, že týmy z druhé ligy nebo z první ligy slovenský spolupracovali s těmi extraligovými, protože ty jsi tam potom měl hostovačky i v nejvyšší soutěži. Určitě, určitě, právě, právě fungovali. Já jsem vlastně první sezónu, co jsem tam byl, tak, tak měla navázat spolupráce, tuším, tehdy s Trenčínem. Nevím, proč se to tehdy nepovedlo, protože vím, že jsem, že jsem do toho Trenčína měl jít. Každopádně už druhou sezónu, druhou sezónu jsem, jsem byl vlastně na střídavé starty do Žiliny, kde jsem i dochytával sezónu potom, tam jsme, tam jsme zachraňovali tehda extra ligu. a potom, potom jsem se vrátil na, na, třetí sezónu zpátky do té senice po nějakých nezhodách, protože Žilina si mě chtěla nechat a vlastně senica si řekla nějaké, jelikož jsem tam měl no limit transfer, takže mohli rozhodovat o působišti na Slovensku a chtěli za mě nějaké velké peníze, tak se nepodařil přestup do Žiliny. Tak jsem se vrátil zpátky do Senice a tam jsem ještě dostal pár startů vlastně tehdy ve Skalici, když jsem měl střídavý start do Skalice. No a pak jsem odešel už úplně ze Slovenska. No ty si vlastně za to angažmá v Senici, si tam byl v podstatě celou dobu jasná jednička. Šel si tam touhle vizí i do toho týmu, nebo mají to hráči třeba nějak šetření takhle ve smlouvě, že odchytám tolik, tolik zápasů, budu mít takovou, takovou roli? Ne, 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 tak já jsem šel v, úplně, úplně do něčeho nového, nevěděl jsem do čeho jdu. E, Tehdy se tuším vybíralo dokonce z nějakých šesti golmanů, e, z pěti šesti golmanů, co tam byli, co tam, co tam byly na uvozovkách nějakém tryoutu před sezónou. Tam, tam mě bylo řečeno, že, že by mě teda chtěli na, na pozici jedničky a z těch golmanů, kteří tam byli, tak vy, vybírají post dvojky. Takže, takže to jsem se dozvěděl, asi dá se říct až tam, že nějakým způsobem počítají se mnou jako na post jedničky. Každopádně, každopádně ten post jsem si musel obhájit, že jo, není to něco, že dojdu a mám to tam nachystané všechno, že jo. Tak to konkurenční prostředí mezi brankářema vždycky je specifický oproti ostatním postům, protože tam prostě bojujete jenom o to jedno místo. Jaký byli tam třeba zrovna na Slovensku tvoji parťáci v na to, že ty si nedal moc čuchnout nakonec na těch uh, soutěžních? Je, je, pravda, že mezi golmana bývá vysoká, vysoká rivalita, uh, kolikrát se ti brankáři nemají ani rádi. Ale musím říct, že zrovna právě v Senici byl Golman, ze kterým, kterým, jsme si tak padli do, do oka, že v podstatě nám říkali bráchové potom. A musím říct, že jsem to jako nikdy nezažil předtím a potom, a, aby jsem se tak jako právě s Golmanem. A vycházeli jsme úplně nadstandardně a vždycky, vždy na to, nebo do teďka na to vzpomínám, jsme pořád v kontaktu, takže, takže to bylo celkem, celkem dá se říct, i pro mě unikátní, jakým způsobem jsme tam se skamarádili právě s tím, s tím druhým Golmanem. No a stávají se i opační případy, že ty golmani si tak nesednou, že prostě jeden třeba z toho týmu musí úplně odejít. Stalo se ti někdy i tohle opačně? No určitě, určitě, se to stává. Přemýšlím, přemýšlím. nejsem si úplně vědom, že by, to, že by, se mi to někdy stalo. Nespomínám si, že by, že by někdo, někdo takto kvůli mě třeba odešel. Nevím, tak třeba když to, jestli to uslyší, uslyší tak, tak třeba bude reagovat, že kvůli mě odešel někde. Uvidíme, počkáme. <laughs> Jinak, když se vrátíme tady do Šumperka, tak loni jste se střídali tak na půl s Michalem Vojenským. Jaká je takováhle situace, když víte, jakoby, že to máte pare na pare, že nikdo není ta jasná jednička, jako jste měli spolupráci mezi sebou tady? Já si myslím taky, že jsme tady vycházeli úplně, úplně v pohodě. Spolu jsme žádný problém neměli, vycházeli jsme dobře. Pro mě teda nemám rád moc, moc střídání 50 na 50, protože je to takový, že Navíc, navíc v tom, co bylo, jak jsme se tady bavili na začátku o permanenci střela takové, kdy, kdy, kdy prostě se člověk do toho těžko dostává, chytá jeden zápas, kde na něj jde 15 střel, potom zápas stojí, takže já jsem fakt spíš pro to, aby, aby to bylo nějakým způsobem víc rozdělené, samozřejmě, samozřejmě to jsou, to jsou všechno věci, které který si dělá trenér, rozděluje a, a když řekne, že tak bude, tak tak bude a my s tím budeme muset akorát prostě souhlasit. Že jo? Takže navíc jsem sem došel v podstatě po začátku sezóny, takže já jsem šlapal v kolejích, které tady byly dané, takže samozřejmě na tom nevidím nic špatného, ale, ale vždycky pro mě je lepší, když třeba je to, je to rozdělené. No. A viděli jste vždycky dopředu s předtím, e, kdo jo, bude chytat? Jo, tenhle. jo, jo vždycky, vždycky jsme byli domluveni. Hodně se taky, nebo viděl jsem spoustu videí z vašich děkovaček po zápase. Už jste si jich docela dost, já si myslím, že když jsem se díval teďka na statistiky, tak ty, když byl v bráně, tak jste prohráli snad jenom jednou. Uh, no to si to ani nevím, Já moc po popravdě ty statistiky nesleduju. <laughs> že toto, to vždycky golmani to spíš sledují než ráči, ne, ne, ne? Ne ne já jsem asi v tomhle jiný, já nevím, já se tady těmhle věcma nezabývám, prostě pro mě, pro mě je důležitá práce na ledě a ten daný moment a ne aby jsem řešil potom dodatečně nějaké statistiky, prostě je fajn potom vidět na konci sezóny, že to je v pozitivních číslech a to, to je potom to nejdůležitější, ale abych jsem to hlídal během sezóny. Já jsem nikdy na takový nebyl, aby jsem hlídal statistiky a tady tyhle věci a nevím, v tomhle já jsem trošku jiný. Než se ještě vrátím k těm měkovačkám, tak to asi taky byla trošku fuška na každý zápasně to značí, když, když, se jste po, pořád, vyhrávali. <laughs> já, už jsem nevěděl, co mám vymýšlet normálně. Vyčerpal jsem svůj, svůj kouzelnický klobouk úplně do prázdna. No a je to vždycky spontánní nebo máš něco vymyšleného dopředu? Uh, jsou věci, jsou věci které třeba mám už, co dělávám prostě. Výhoda když se pak vymění klub a můžu to dělat odznova, takže kdy to mám naučené. Jsou věci, které mě spontánně napadnou, jak kdy, no, no. Jsou, jsou někdy, někdy dny, kdy mě nenapadne vůbec nic a přemýšlím, co udělám a kolikrát z toho může být i, i úplně famózní věc, ale jsou, jsou, věci, které třeba na plánu, i když by se to plánovat úplně nemělo, ale, ale když vás něco napadne, tak to než zaspávám a říkám si, co by jsem to udělal příště a napadne vás nějaká super věc, tak, tak to máte potom nachystané v podstatě. Že jo? No nevystí se to někdy, že si říkáš, že od dneska vyhrajem, udělám tohle a vy pak na schvále vyhrajete. Ne, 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 to jsem si <laughs> právě, že to, to ne právě. To, já si to tak jako nachystám, až Vyhrajeme, vždycky si řeknu, až vyhrajeme, tak by se mohl tohle použít, by to mohlo být fajn. A, takže tím, tímhle způsobem spíš, jo, není to něco uh, stylem, uh, tak a dneska vyhrajeme a tam potom šupnu tady tuhle věc a to ne, to ne. se vrátíme na tu tvoji cestu, tak ty, ty jsi potom ze Slovenska pokračoval do Rumunska, což není úplně, řekněme, typická destinace hokejová. No ale ta soutěž tam je poměrně kvalitní a hlavně v týmu s váma hráli, já nevím, Lotyši, Rusové, Kanaděni, takže to nebyly asi úplný nazdárci. To je právě to, že to každý si řekne rumunsko není hokejová země a vůbec to tak není. Když jsem, když jsem viděl, když jsem právě došel do té Číkserady, která hrála MOL ligu mimochodem, což je mezinárodní soutěž, já jsem rumunskou ligu nehrál, protože tam vlastně v té jejich rumunské lize nesmí být golman cizinec, mm -hmm. takže já jsem mohl chytat jenom tu mezinárodní, což byla, což byla rumunsko-maďarská. Jeden čas tam působil, působili nové zámky, které pak šly do extraligy, takže... To, co jsem tam viděl po příchodu, že, že jakým způsobem to tam funguje a ty lidi, jak to mají rádi ten hokej, tak já jsem, já jsem vždycky říkal, že to je prostě malá kometa Brno. My jsme byli taky v modrobílých barvách a, a ty zápasy, když teďka se nebavím o, o, kvalitě jako hokejové, tak co tam bylo za atmosféru, jakým způsobem se tam fandilo, jakým způsobem ty lidi to žrali, prostě to bylo neskutečné. Tak od té doby vždycky jsem říkal, tak no, malá kometa Brno. Dobrá, já když jsem se naposled díval, tak teďka aktuálně to myslím hraje sedm maďarských týmů a tři rumunské. Ale jak si říkal, ten tým zároveň hrál i tu svoji rumunskou soutěž, protože někteří hráči tam měli starty Aha. v obou těch soutěžích, takže ty si mohl chytat jenom tu vyšší. Nebo jakoby tu mezinárodní. Jenom tu mezinárodní, no, jenom tu mezinárodní. Kluci, kteří tam byli vlastně importi, hráči, tak ti mohli, ti mohli hrát tu rumunskou takže, takže jelikož nás tam bylo importů celkem dost, takže se to vždycky nějak střídalo, že někdo v té rumunské nastupoval. Tehdy, když jsem tam byl, tak tuším, nevím, či jsme Dokonce šampioni byli v té rumunské nebo druzí, to už si nepamatuju, mm -hmm. vím, že se tam někde motalo okolo toho vítězství. Ale právě ti kluci, kteří, kteří nastupovali i v molize, i v rumunské lize, tak vím, že tam měli nějakých 60-70 zápasů za sezonu, což jako v podstatě raketa pro ně, že to bylo, že to bylo celkem a dost náročné. No. No náročný to musou být třeba i na cestování, ne? protože do těch, do těch maďarských měst se to měli dost daleko. Jo, jo, jo tam, tam se jezdilo formou tripu vlastně, že když se jelo do Maďarska, tak se jelo na týden třeba a odehráli se dva, tři zápasy v tom jednom tripu, takže tímhle způsobem se fungovalo. Tím pádem bych řekl, že třeba to bylo daleko jednodušší než ve Francii, kdy se třeba jelo 16 hodin na jeden zápas. Že jo? Hmm. Tam, se jelo, tam se jelo nevím kolik, 12, 13 hodin, ale dojeli jsme na hotel, tam jsme se vyspali, snídaně, trénink, pak jsme dali zápas, den vol na další zápas a vždycky buď jsme ještě hráli jeden nebo se jelo domů. Vždycky tak tímhle, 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 tímhle způsobem se tam fungovalo, proto to bylo třeba jednodušší. Že jo? Ty jsi tam po sezóně potom skončil po jednom roce. Nabízeli ti nějakou další možnost spolupráce nebo si tam nechtěl třeba zůstat z nějakého důvodu? Já, já, mám pocit, že tam se to už úplně jakoby neřešilo. Já, já, už si nepamatuju přesně, jak to bylo, ale vím, že v té době už jsem měl vlastně agenta, který za mnou přišel s tím, že, že mají o mě zájem do, do Francie, kde jsem, kde jsem potom přešel. Takže já už ani, ani nedokážu říct, jestli měli zájem, neměli zájem, už se to tam prostě neřešilo a pro mě bylo potom zajímavá destinace francouzská, protože v podstatě od uh, mých 20 let, kdy, kdy, kdy uh, jsem se bavil a potkával hráče další, uh, tak co třeba byli ve Francii, tak prostě mě to strašně vždycky lákalo to tam zkusit a nakonec byla ta možnost, tak, tak jsem na ní neváhal a šel tam. Já no jsem se zrovna chtěl zeptat, jak na takovýhle angažmá dojdeš, takže to je práce agentů všechno. Ano, ano, ano. tohle, tohle byla práce agentů. No. Když jsi jezdil takhle různě po těch destinacích evropských, jakými vládneš jazyky, nebo jaká třeba v tom rumunském týmu, jaká tam převažoval jazyk, uh, protože to byla taková. No, v tom mezinárodní... rumunském v v týmu v podstatě to bylo maďarské město. Bylo to ze 70% obydlené maďarské město a 30% uh -huh. Rumunů, takže uh, tam se mluvilo maďarsky, i v kabině se mluvilo maďarsky. V podstatě někteří ti kluci, starousedlíci třeba uměli oba dva jazyky v tom městě, ale třeba ti kluci v kabině uměli jenom maďarsky, rumunsky třeba neuměli, nebo fakt ojediněle. Takže se mluvilo maďarsky a to jako naučit se to jak úplně to vůbec, to je, to je nemožné a nechápu to, nechápu ty lidi, kteří se to naučí, protože to je totální Saigon prostě tento jazyk. No to se to nepodobá ničemu. Ano, vůbec, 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 a tam nejde ani pochytit, prostě nešlo pochytit ani, ani třeba, že by člověk si pamatoval nějaké slovíčko a třeba pochytit něco z textu, vůbec není, ne, to, to je nemožné úplně. Tuším, jsem si pamatoval jenom takový, samozřejmě zprosté slova a tady tyhle věci, že jo? to je první, co se člověk naučí a pak Klasiká. mu to tady, tady, pak mu aj zůstane. No a takže tam jsem se nenaučil prakticky vůbec nic, jakože tady z těchto jazyků, to je prostě nemožné. No a we Francji, we Francji też. Ten jazyk byl strašně těžší, ale, ale něco málo, něco málo a líkož jsem tam byl další dobu, tak jsem pochytil, ale nebylo to na úroveň konverzace, prostě bylo to základy a kdy, kdy prostě třeba někde, když byl problém domluvit se anglicky, což ve Francii obecně je, tak s nějakým způsobem jsme se už dokázali třeba domluvit francouzsky nebo říct si, co potřebujeme, co chceme ale nebylo to na takové té hovorové úrovni. No. Takže, a navíc navíc strašně rychle, strašně rychle zrovna ta francouzština, když, když člověk nepoužívá, tak prostě vypadává strašně rychle. No. Takže teď už v podstatě jsem na, na pár slovíčkách, kdy někde slyším nebo, nebo, nebo dokážu vytáhnout někde z, z textu nebo z mluveného slova, ale už jako vůbec to stačí chvilku v tom nebýt a... No, okay. to je obecně u všech jazyků, že je. Asi, jak to, asi jak to jo. I když ta angličtina, si myslím, že je v podstatě nejlehčí jazyk, bych jsem řekl. Ale jako tyhle, tyhle jazyky, když to fakt člověk třeba nějaký delší čas nepoužívá, prostě třeba jak dejme tomu angličtinu, že učíme se tu ve školách a, a potom jsme ji používali a, a tak, tak to nevypadne tak rychle, jak když třeba se za rok naučím něco, nějakých, nějakých pár vět a podobně, a pak pak když to člověk nepoužívá, tak to strašně rychle i, i pryč, prostě to vytěsní z té, hla, z té hlavy, když, když to nepotřebuje. Tak ono s angličtinou pasivně jako přijdeš do, do styku jako všude vždycky. Dá se říct, dá se říct mhm. pořád, tak jeďte do Prahy, že třeba. Projdeme no se po Václaváku a, a no. prostě člověk mi, nebo já už si připadám, že v Praze potřebuju, potřebuju víc angličtinu a češtinu kolikrát. No mě přijde i ruštinu, že tam všude a, Tak, to je, to je druhý jazyk, no. <laughs> tak, čeština pane, až třetí. <laughs> no a uh, jak jste teda komunikovali s trenérama? Jaký tam byli trenéři? No, my jsme, my jsme v, v týmu ve Francii, kde jsem byl, tak byl právě Slovák, takže to bylo mm. úplně super, mm, uh, když jsme komunikovali. Uh, on teda uměl famózně francouzský, protože tam žil spousty let, tak. Takže komunikoval ve francouzštině v kabině, nám potom vždycky přeložil vlastně do slovenštiny, do češtiny, takže tohle nebyl problém. Poslední sezónu, co jsem tam byl, tak tam přišel kanadský, kanadský francouz, to znamená, že mluvil tou kanadskou francouzštinou, ale neuměl anglicky. Jo, takže, takže zase, zase, to nám musel znova, jakoby, protože zůstal ten trenér na pozici asistenta, co byl předtím hlavní ten, ten, Slovák, takže nám furt musel jakoby, překládat, protože s tímhle trenérem jsme se nedomluvili ani anglicky. No a třeba dejme tomu v tom Rumunsku, tam byl zase ruský trenér, který, který mluvil teda anglicky a veškerý, veškerý věci probíhaly v angličtině, ale zase výhodou bylo menší to, že pár let už žil v Praze, takže on uměl, uměl česky. Takže když bylo úplně něco, co jsme se nemohli nějakým způsobem domluvit, tak tak použil češtinu a vždycky jsme se domluvili. No. no, když vezmu tady ty dvě země po nějaký životní stránce, jak se ti žilo přímo v těch městech nebo třeba i v těch daných zemích? No, uh, jak bych jsem to řekl. Každá, každá země má prostě svoje. Uh, má svoje plusy, má svoje minusy. Má věci, které se nám moc líbí, mají věci, které se nám prostě nelíbí. Je to tak, jak to je. A musím říct, po tom, co já jsem viděl, co jsem zažil, tak vždycky každému říkám, že, že my v Čechách se tady máme velice dobře. Máme krásnou zemi a měli bychom si ji vážit. I přesto, že třeba Francie je úžasná destinace, dovolenková, ale žít tam Není úplně jako úplně Lahoda. V Rumunsku zase nádherná příroda lidí, vděční, skromní, váží si svojich vlastních věcí, prostě. Ale zase je tam prostě extrémní chudoba. A tady tyhle věci, když potom člověk pospojuje a právě spojuje to s naším národem českým, tak si pak říká, že se tu máme nádherně, velice dobře se tu máme. Proto právě kolikrát i slyším názory typu, že co tady v tom Česku mám dělat, chci pryč prostě. Tady si řeknu, tak běž, zkusí žít v jináčí zemi a pak se vrát zpátky. A pak si tady povykládáme o tom, že jaké je Česko. Jasně. No a pokud nebyl teda na pořadu dne hokej, tak co jste tak podnikali, nebo s kým jste tam bydlel třeba? Třeba konkrétně ve Francii to bylo fajn v tom, že my jsme byli nějakých cca 15-20 km od oceánu, takže my jsme, my jsme, hodně času trávili tam. Měl jsem výhodu, teda, že jsem vždycky, vždycky měl okolo sebe hodně Čechů a Slováků, protože v tom našem týmu právě přes trenéra chodili Češi a Slováci konkrétně takže my jsme, my jsme pořád něco vymýšleli, výlety ve volných časech a, a, a tyhle věci a navíc ten, to prostředí tam k tomu prostě vyzývalo, jako to okolí tam bylo fakt nádherné a samozřejmě pláž oceánu, super, super věc, takže tam jsme, tam jsme trávili veškerý čas. Jako v Rumunsku, v Rumunsku si Pamatuju, že tam asi jako nic, moc, nic moc jsme nepodnikali, protože tam, teda, tam byla krutá zima. Tam se, tam se nám nechtělo ani, ani po venku chodit a navíc to město je fakt opravdu jako ta chudoba tam jde vidět, takže tam nic moc nebylo co dělat. Zas je právě to, že třeba to okolí, tam příroda, mají tam famózní přírodu, jez, tam jezdí pomalu z celého světa do, do, přírodní rezervace, která byla kousek, jenže prostě jsme se tam nedostali, takže tam toho vyletování moc nebylo, ale ve Francii jsme si to teda užili jako fakt naplno. No. Takže ty jsi spíš člověk, který se vyvalí pěkně na pláži s nějakým drinkem, sluníčko. No, jako tam jsem se to naučil, no. Já, jsem, já teda nejsem úplně sluneční typ, že bych jsem potřeboval se válet na sluníčku, ale tam prostě fakt to prostředí k tomu vyzývalo. A třeba, co jsem teda uh, takový moje, co je, tak uh, já jsem spíš byl takový, že sednout si na tu promenádu s tím výhledem na oceán, mm -hmm. dát si kávičku a totální pohodičku, takže to, to, je takový moje, no. Ale, ale říkám, no, prostě jako co víc si přát, než rád hokej tam, kde si můžu jít lehnout na, na pláž k oceánu a právě třeba dát si drinčí, kávičku a, a, úplný chill. A tam celkem na to byl čas, ne? Protože těch soutěžních jakoby, zápasů v té za nebylo tolik. Jo, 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 byl na to čas, byl na to čas. Byly tam i třeba nějaké volnější víkendy, jsme si udělali prodloužený víkend, že jsme jeli někde do, do jináčího města. Jakože v, tomhle, v tomhle to bylo dobré, no? že tam, tam bylo těch zápasů míň. Takže jste tam měli partu těch českých, slovenských hráčů, jestli spolu? Jo, jo, jasné, jasné vždycky. Ale tak v podstatě ono se to potom promísilo, protože i ti, i ti, co tam byli kanadění a podobně, tam finové, to všechno byli fajnoví kluci, takže s nimi se dalo cokoliv podnikat, kdekoliv. Byli jsme tam celkem dobrá partie, takže i oni se připojili. Dalo se tam hokejem v těchto nižších soutěžích, nebo ve Francii, co byla druhá nejvyšší. Dalo se tam nějak slušně vydělat, jako, jinak bys tam asi našel? No jasný, jo, teď otázka, každý, každý má jiný standard, že jo? Ale, ale v podstatě dá se tam vydělat samozřejmě. Hlavně, hlavní výhodou tam, tam, tam je to, že vlastně po sezóně se jde na ten pracovní úřad a pobírá se potom, že jo? z pracovního úřadu to znamená, že v podstatě celý rok je, je, je placený, což tady nevím, jak to je, možná některé týmy to mají, ale asi ve většině ne, že se platí, zaplatí se sezóna 8 měsíců a pak je to, je to každý věc. Takže tam byla právě výhodou toho, že, že prostě 12 měsíců placených, takže to je obrovská výhoda. Samozřejmě, když se, když se potom ty, ty letní měsíce rozpočítali e, do sezóny, když to vemu tak, kdyby jsem to srovnával tady, a vlastně, vlastně, započítal to do té sezóny na 8 měsíců i to léto, tak potom, potom to vychází, potom to vychází uh, velice dobře. Že jo. Každopádně je to strašně individuální, zase těžko to srovnávat, někdo má inačí podmínky tam, někdo má, někdo má takový, někdo má takový, takže mluvit jako obecně se asi úplně nedá, no, ale tak to se nedá asi že nikde, protože každý, každý, každý má svoje, svůj originál. Že jo. Takže ale vypadá to, že ty na to vzpomínáš dobře, zrovna na tohle. Určitě. A po všech stránkách určitě, jste určitě, Určitě. Já to, já to, beru, já to beru ne jenom z té hokejové, já to beru úplně z té všeobecné, kdy prostě ten, ten, ten hokejový život mi dal prostě aj, aj, to poznání, prostě, což je úplně k nezaplacení prostě do, do všeho, do, do života, prostě tady z těchto věcí. Takže já to beru fakt o, v obecným a, a, v podstatě můžu říct, že by jsem prostě tuhle cestu nevyměnil za, za žádnou jinou. No bylo tam přece jenom něco, co třeba oproti Česku, ať už cokoliv, jestli z hokejového hlediska, nebo i z toho životního, co by ti tam oproti Česku scházelo, na co jsi říkal, ježiš, na tohle vzpomínám rád, nebo tohle bych si dal, nebo tak. Neměli tam kofolu, takže to byl první základní problém. Ale ne, jako určitě, určitě prostě takový, to, takový to prostě to domácí prostředí, prostě cítím se doma, tak to tam prostě chybí. Prostě, že jsem tady v Čechách, prostě cítím tady svůj domov, to je spíš takový, takový, taký feeling prostě, že prostě jsem věděl, že tam, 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 nejsem doma prostě, tak to je to, je to potom, co člověku chybí prostě, že tady, tady, prostě, když se rozhodnu, tak mám co dělat, mám za kým jít a tam v podstatě to tak být nemusí, že jo. Takže když se potom vracel do Čech, tak Šumperk byla jediná volba vrátit se úplně fakt domů. Uh, ne, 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 nechával se to úplně otevřené. Já jsem, já jsem říkal, že chci domů tím způsobem, že prostě do Čech. A bylo mi v podstatě jedno, kde v Čechách by jsem asi hrál, ale prostě nějakým způsobem s hodou okolností prostě a nakonec i dobře, že to tak vyšlo prostě, že nakonec to právě klaplo ještě k tomu v mým materském klubu a v mým domově, takže nakonec prostě to bylo úplně, úplně super, že to takto vyšlo, ale, ale nebyl to primárně jako primárně to nebyl ten cíl, že prostě jít přímo do mateřského klubu, ale někde v Čechách prostě. A i, i, Slovensku, i, Slovensku, bych se nebránil, protože v podstatě za tu dobu, co jsem tam byl, tak jsem si tam vytvořil prostě taky celkem zázemí, takže to by mě taky nevadilo ještě, ale prostě jsem chtěl jít do československé mluvící země prostě zpátky. No a byla třeba na stole, nebo bylo jednání nějaký konkrétní s nějakým jiným klubem? Tam jich bylo, tam jich bylo víc v nabídce. Právě se tam řešil ještě jeden tým ve Francii a ten se řešil hodně dlouho, který mi zebral i hodně času. Akorát ten, ten se asi, asi, asi primárně řešil, protože to byl, to bylo celkem, celkem, tým, který, který by se mě i líbil. Potom nakonec to nějakým způsobem nedopadlo, nevím, to by byly spíš otázky jako na mého agenta, který to řešil. Ale vím, že tam bylo řešení, řešení víc tam bylo. Každopádně, prostě, když potom se ozval Šumperk s tím, že, že, by měl zájem o to, aby jsem tu byl, tak, tak nebylo vůbec co řešit. Jakože. Když teďka odhledneme od toho hokeje, tak ty se kromě hokeje věnuješ i modelingu. Dá se, dá se tak, že nerad, nerad se za to považuji, nebo říkám, ale asi, asi ano, asi, asi jo, je to, je, je to prostě modeling. Což je hodně zajímavý odvětví, samozřejmě ve všech rozhodech, se a hokej, hokej a tohle bude se myslím spoustu lidí zajímat. Jak se k tomu dostal, nebo přeskočil, přes koha, no, nebo tak? začalo to prostě, já jsem teda nikdy, nikdy ani neuvažoval, že by jsem byl nějaký model nebo, nebo tady tyhle věci, nebo že by jsem chodil pomol, to vůbec už mě, to mi v životě nenapadlo, ale prostě sled situací, který se stal, tak, tak prostě mě k tomu zavanul a od té doby v podstatě jenom využívám, využívám prostě nabídek a věcí, které díky tomuto ke mně přijdou. A nevím, nevím na, na, jaký přesně to datovat, ale vím, vím právě, že jsem se ocitl na, narozeninách na přes mého bratrance, kde prostě byla parta lidí, kteří, kteří se v tomhle pohybovali, prakticky i v showbiznisu. A vlastně jak jsem tam přišel, tak od té doby prostě to nějakým způsobem šlo, že, že si mě tam otáma nějak vytáhli, protáhli a, a už potom tam prostě navazovali ty věci, které v podstatě si většina lidí už mohli přečíst v bulváru třeba, že jo. <laughs> no a jak takovýhle odvětví chodí? Jakoby ty seš už v nějakým třeba portfoliu, já nevím, někdo potřebuje vyfotit v nevím, na šampon, tak ti zavolaj a řeknou Marku, pojď udělat promo na šampon. Jo, funguje to buď tímhle způsobem, že, že prostě kontaktují ty lidi, že přímo, přímo toho daného prostě, že chcou ten obličej, nebo chcou to jméno, že jo, ale hodně věcí třeba mám už, protože vlastně si mě, mě oslovili z agentury Jaro, což je agentura, která vlastně má modely konkrétně, tak mě oslovili, že či by jsem nechtěl být u nich v agentuře a já jsem v podstatě neměl ani, ani, co nějakým způsobem ztratit, že sám na sebe, tak jsem jim, tak jsem jim řekl, že do toho půjdu a, a spoustu práce třeba dohazují oni, co se týče tady tohohle směru. Ale, ale většina, většina věcí teda bylo tak, že vlastně oslovili mě, mě konkrétně, jakože, co, co, třeba co bylo. Právě třeba zrovna dejme tomu ten šampon, jak jsi zmínil, tak, tak pro Dermakol bylo focení teďka, že jo. Spousta práce pro Osmanyho, který si mě, mě, potom bral už, uh, už přímo, jakoby, že to se neřešilo ani přes agenturu. Samozřejmě uh, určitý věci, jako, uh, funguje to stejně jak s agentem, prostě, že jo. Musí, musí to jít finančně a tady tyhle věci přes agenturu, ale oslovují třeba konkrétně mě a já musím samozřejmě jim říct, prostě, že jo, a, a oni už potom vyjednávají podmínky a tak, no, takže... Je to takový, takový že něco z agentury, prostě něco, něco sami, ale tak nějak to funguje. No. no. a co byl třeba takový, nebo dá se říct, co byl zatím takový tvůj největší projekt nebo největší kšeft tady v tom odvětví? Nebo toho, čeho si já nevím, nejvíc ceníš, nebo co bylo nejvíc na nějakým žebříčku? Těžko, těžko asi specifikovat, že co bylo úplně jako nejvíc, protože v podstatě každá jedna věc, je nějakým způsobem zajímavá. Byla pro mě hlavně každá jedna věc nová, to znamená, že já jsem si užíval každou z těch věcí. Já si teďka úplně nevybavuju, co, co všechno jsem teda dělal, ale ale samozřejmě spolupráce třeba s Osmaným je, je úplně famózní, takže to je taková zajímavá, myslím si, že celkem dost dobrá, dost dobrá spolupráce, dobrá věc, co člověk zažil pak třeba dejme tomu, já nevím, je fajn třeba focení těch pracovních oděvů, že jo, prostě dostalo mě to na billboardy a tady Když tyhle věci, jo, to, takže to jsou takový, takový střípky, že každý z těch prací prostě nějakým způsobem je strašně fajn a člověk si váží každé jedné, že jo. Těžko prostě vypíchnout jednu, která je top, protože by se možná urazil, urazil ty ostatní, já nevím, prostě každou jednu si, si prostě úplně užívá maximálně, no, takže takže každá jedna mi v podstatě něco i přinesla, že jo. No konkrétně pro toho Osmanyho Lafitu tam jste dělali přesně co? Myslím, že byl nějaký brýle, ne? Jo, uh, jo, jo, tam, tam, bylo, tam bylo vlastně uh, focení nové kolekce brýlí. Uh, teďka postupně vycházejí fotky. Uh, byly, tam, byly tam nějaké přehlídky s ním a právě ještě čekám teďka, nějak jsme se předběžně bavili o tom, že by jsem, že by jsem právě chodil pro něho. Jak to dopadne, nevím ještě, ne, nemám, to, nemám to potvrzené a nechci to ani zakřiknout, ale to si myslím, že právě byla jedna z těch asi věcí jakoby těch, těch velkých. No. Takže byly i případy, kdy jsi chodil po tom mole nakonec? Uh, byly, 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 dva případy, no. <laughs> no a bylo na druhou stranu něco, co jsi třeba odmít, nebo něco, co bys třeba nikdy nedělal? Nepřišla mi úplně nabídka, která by byla taková, nebo způsob, který by jsem řekl, tak to jako fakt ne, že prostě na to se necítím, nebo prostě tohle dělat nebudu. Takováhle nabídka, mám pocit, nepřišla. Ale samozřejmě musel jsem spoustu nabídek od, od, odmítnout právě skrz hokej, kdy prostě to je pro mě primární záležitost. Takže takže kvůli, kvůli právě hokeji a, a nedostatku času jsem prostě musel třeba něco odmítnout. Ale ale, ale ne, ne, nepamatuju si, že by tam bylo vyloženě něco, že by jsem třeba řekl, že tohle není fakt pro mě třeba dobré nebo nějakým způsobem. Dá se třeba... To konkurenční prostředí tady v tom odvětví s, srovnat nějak s, s hokejem, protože když vezmu třeba holky, modelky, tam musí být konkurence úplně neskutečná a nevraživost nějaká. Jo, jo, jo. tak k, k, když to vezmu z toho pohledu konkurence, tak vlastně konkurence prostě funguje všude. Je jedno, jestli to je sport, jestli to je nějaká firma velká modeling, show business. Všude, všude, všude funguje konkurence, takže i, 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 v tomhle odvětví samozřejmě funguje konkurence. A, a, můžu říct, že už jsem se setkal právě s tím, že v podstatě někdo, někdo třeba špiní nebo, nebo prostě nemůže, nemůže, přejít moje jméno, protože jsem třeba nevyhrál žádnou soutěž a, a nakonec jsem někomu zebral zakázku. Prostě v podstatě i na vlastní kůži jsem si, nebo vlastně teď, Čerstvě nějaký čas zpátky jsem poznal to, že, že vlastně konkurence funguje. Než ještě zůstanu u toho srovnání s tím hokejem, dá se na to nějak připravovat nebo nějak to trénovat, určitě se každou tu zakázkou učíš něco nového. Na těch fotkách už je vidět, že máš natrénovaný ty poz, a ten <laughs> pohled prostě. Dá se na to nějak připravovat nebo zlep, uh, pořád se zlepšovat? Tohle asi úplně nevím, jelikož fakt to není něco, není to, není to jakoby Něco, co jsem někdy chtěl, co by mělo být hlavní jako můj, můj zdroj příjmu a tyhle věci, že jsem proto jako nepracoval, takže všecko, všecko co v podstatě dělám, tak, tak přichází tak spontánně. Samozřejmě ten pohled, ten prostě mám takový svůj, s tím nic neudělám a na těch fotkách to vypadá dobře a chtějí to, tak tako tam budu dělat. Ale není to žádná nacvičená věc, by jsem řekl, a chození po mole už vůbec ne, to jsem úplně ztracený, to se divím, že vůbec se to někomu líbí, jak chodím po mole. Samozřejmě konkrétně to chození se určitě učit dá, možná se to aj učí, ale já asi se to ani učit nebudu, protože já jsem rád, že, že jsem rád, když chodím. A že bych se ještě učil, učil nějakým způsobem, jakým, jak, jak, jak chodit po mole, tak, tak to asi ne. Teda, no. Ale není nic, nic jako druhá věc, když se budeme bavit třeba o textech někde, by už potom třeba do nějakých rolí nebo tak, samozřejmě, tak to, to už podlihá si jináčímu učení, ale nic takového jsem zatím nedělal, takže jsem se nemusel ani nic učit. Všechno to vycházelo prostě z takového toho, toho, mojho přirozeného a řekli mi, udělej to tak a udělal jsem to tak, jak jsem to cítil a nebylo to nic, nic nacvičeného třeba ani jednomu z těchto odvětví, ani hokej teda, ani tomu modelinku se nedá věnovat jakoby věčně. Přemýšlíš už, samozřejmě nejseš ve věku, kdyby měl končit, ale přemýšlíš už, co bude, až skončíš s aktivní hokejovou kariérou? Chtěl by se třeba věnovat tomu odvětví nebo úplně něčemu jinému? Samozřejmě, samozřejmě uh, si člověk musí dělat nějakou, nějaký, nějaký, nějaký směr cesty, kam by se chtěl ubírat ale já jsem typ člověka, který prostě strašně přemýšlí nad přítomností a ne nad budoucností takže se snažím vymáčknout prostě úplně maximum z toho, co se právě teď děje a beru to tak, že právě když budu prožívat tady tyhle tyhle, tuhle přítomnost naplno, tak mě to právě potom někam zanese takže tomu nechávám úplně úplně otevřený směr ale samozřejmě, když se budu bavit o tom o, nějakým tom, o nějaké té cestě nebo směr, směru, tak určitě bych jsem chtěl zůstat u sportu. Třeba jako trenér, jelikož, jelikož trénu golmany už nějaký čas, jezdím po kempech a podobně, takže třeba tímhle způsobem, nebo strašně což jste si asi všimli na Instagramu, tak třeba i třeba dejme tomu nějakým způsobem kon, kondiční trenér nebo fitness trenér. Takže, takže tady, tímhle, tady, tímhle, tady tímhle směrem, no, ale, ale, zůstat prostě u sportu. To bylo asi taky pro mě takový největší štěstí, když bych jsem potom po konci kariéry mohl zůstat právě. No, zrovna jsem se na to chtěl zeptat, mě na to navedl pěkně, že když člověk sleduje tvoje sociální síti, tak hodně jedeš po fitness a dokonce si teďka i jsem tam zaregistroval, že vedeš nějaký kurzy přímo mm -hmm. tak. Tak uh, asi to přirozeně potom souvisí s, i s těma dvěma odvětvíma, kterým se věnuješ, nebo minimálně s hokejem, ale i do toho modelingu se ti to určitě hodí. Je to určitě, spousobíc. určitě. Tak uh, do modelingu musím mít zase 100% připravené tělo, protože to v, uh, vyžaduje to, to odvětví. Uh, to samé platí pro hokej, takže vlastně uh, tímhle zabím dvě mouchy jednou ranou ale zrovna u tohohle cvičení a těchto věcí myslím si, že se to vymýká normálnímu jako takovému fungování hokejovému, protože pro mě je to spíš takový lifestyle mě to baví spousty let, baví mě prostě to, to celkové dění okolo toho, baví mě to sledovat, baví mě to zkoušet, poznávat a tady tyhle věci. To asi člověk musí mít v sobě, že, že prostě, že právě zrovna tady tímhle směrem se ubírá, protože není to úplně nějaký, že bychom každý v kabině byli jak vysekaní, jak fitnessák, že jo, takže Ona to, to, ten hokej ani nevyžaduje, ale, ale když, když, prostě někdo takhle vypadá, tak, tak, buď, má, buď má štěstí od Boha, nebo, nebo vyloženě prostě je to takový styl života, prostě jako třeba u mě. No a teď mi řekni, co se dělal při karanténě, když byly zavřený ty fitka, to jsi musel trhat vlasy trošku. Já jsem si vyrobil vlastní posilovnu, což taky nevidí na Instagramu. Když jsme u těch vlasů, teda, když jsem zmínil, ty máš dlouhou hřívu, nevadilo ti to někdy při hokeji? Nebo ne, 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 já to mám celý život, takže já jsem na to zvyklý. Ani si to nedokážu vlastně představit, když by mě z přilby nečouhaly vlasy. <laughs> no, když jsme ještě u toho fitness životního stylu, s tím souvisí hodně třeba i strava. Hlídáš si tohle jako profesionální sportovec sám? Nebo je to třeba tak, že hlídají to třeba i z klubu lidi? Ne, nemyslím si. Nemyslím si. Samozřejmě každý klub to má jinak. Jsou kluby, kteří mají třeba přímo lidi, kteří, kteří to hlídají. V klubech, kde jsem byl já, tak to nikdy nebylo. Ale jak jsem říkal, že mi to baví studovat a zjišťovat a poznávat, tak v podstatě za, za nějaký ten dlouhý čas, kdy, kdy mě to baví nebo když se tomu věnu, tak člověk ví, co má jíst nebo co by měl jíst, aby tomu tělu dal to co, to, co to tělo potřebuje a pokud od něho chci nějakou zpětnou vazbu, tak já se mu musím taky věnovat. A ta strava k tomu prostě patří prostě dá se říct úplně ze 70% takže není to, není to, takové, že by jsem měl úplně nějakou striktní dietu, jak si každý myslí, že prostě jím jenom saláty a kuřecí maso, ale snažím se mu prostě tomu tělu dát prostě maximum, co vím, že by mělo dostat. Já se neomezuju úplně, ale, ale snažím se jíst tak, tak, tak aby, aby, jsem, jsem dal maximum prostě pro tomu tělu. A zároveň, zároveň, aby mě to chutnalo, že jo? To, je to, to, je, to je úplně základní věc taky když něco nechutná, tak, tak to tam člověk asi moc nedostane. No ale občas si dáš nějakou prasárničku, něco? Tak to víš, jo, to víš, jo, to jako smažený sýr s ranolkama sem tam musí padnout, <laughs> jako že já zalí to půl litrem kofolí, to ne, jako je. jo. A když, když, člověk, když člověk nepotřebuje hubnout ze 120 kg, tak a drží si standardní formu, dá se říct několik let, tak prostě když to tam pustí jednou za čas, tak se nic nestane, že jo. No o Češích obecně se, nebo řekl bych, že nevyznávají úplně ten životní styl obecně a tady je to spíš o tom, že toho nejvíc vypijem a v tom jsme nejlepší na jasný, světě. Jasný, jasný. To je otázka, že jak to doopravdy je, kdo ty statistiky dělal, ale právě zdá se mi v posledních letech, že ten trend právě toho životního stylu, zdravého cvičení a stravy jde celkem strašně nahoru, jako co, co tak vnímám do dookola. Takže si úplně nemyslím, že už bychom patřili k nějakému národu právě takových pivařů a podobně, jakože samozřejmě asi ty, ty nespočetné litry piva tady padnou, ale nemyslím si úplně, že bychom byli někde, někde zaostávali právě. Právě si myslím, že tady ten trend se strašně mění. Jakoby. Tady na Moravě samozřejmě kromě toho piva i nějaký ty kořálky, no, tak, jasný to. A to ještě, to ještě Jižní Morava, ještě, tak to je no, úplně někde jinde. Já, ale... <laughs> Jak to vůbec s alkoholem, takhle s tím pivíčkem a tak u profesionálních sportovců? Tak samozřejmě každý si dá, že jo, každý si dá. Už je na každým, na každém jednom hráčovi, nebo každý jeden by měl vědět, co, co může, co nesmí, co mu dělá dobře, co mu dělá špatně. Takže já nebudu říkat, co, co, je dobře, co je špatně, každý, každý ví a každý to má jinak. Takže těžko, těžko tady rozebírat, prostě, že jak, to, jak to, jak to mají nebo jak by to měli dělat. Jo, to je každýho fakt věc úplně. No a ty se dáš někdy po zápase nějaký to pivko, nebo seš pivař? Ne, já vůbec, já, já pivo vůbec, mě to vůbec nechutná, a obecně, obecně alkohol já moc nemusím. Já fakt jednou, jednou za čas, když, když je nějaká jako speciální příležitost nebo prostě nějaká týmová akce, tak jo. Ale mě to nedělá vůbec dobře, takže, takže stejně toho moc nevypiju. A pro mě nemá úplně význam třeba si jít po zápase na dvě piva. Prostě já v tom nevidím nic, nic pro sebe dobrýho, takže, takže v podstatě to ani nedělám nedělá mi to všeobecně, mi to nedělá, nedělá, dobře a to je právě to, co jsem tady říkal, každý jsme originál, každý to má jinak. Někdo to třeba potřebuje po zápase si dát, někdo to prostě nemůže a tak to je, prostě každý to nějak máme, že jo. Když jsi zmínil ty týmové akce, tak oslavili jste vůbec za té situace, která byla nějak ten postup s týmem? My jsme, my jsme měli dodatečnou, dodatečnou akci, jsme, jsme měli, kterou, kterou pořádal prezident klubu, tuším, tak jsme měli jako dodatečně, že jsme oslavili ten postup. Ale asi to nebylo nic velkého, když to prostě nebylo spojení s tou postupou a No, právě, no, no, vždycky to je nejlepší, když to, když to začne hnedka v té kabině s tím, s tím pohárem nad hlavou, tak tak je jasný, že to je lepší. No, ale bohužel, no, jako nejde teďka přemýšlet nad tím, jak by to bylo, co by to bylo. Prostě, toto je situace, která je pro nás všechny úplně prostě neznámá, nikdo neví, co. Takže. takže těžko přemýšlet nad tím, jak být, co by. Prostě je to tak, je jak to je a, my jsme to oslavili prostě až o několik měsíců později. No. Když jsme teď u té aktuální situace, tak se na závěr zeptám, jestli tě nějak to volno a ty karanténní opatření, co byly ze za začátku a tak nějak ovlivnilo, nebo byl jsi hodně doma naučil se třeba něco, co si dlouho, nebo udělal si něco, co si odkládal, nebo tak? Dá se říct právě, že mi to dalo to, že jsem si mohl vyrobit vlastní posilovnu doma, co jsem vždy, vždycky chtěl. Takže měl jsem, já jsem čas na tvoření. Co? Mě tyhle věci celkem baví, jako tyhle ruční, ruční, práce se dřevem a podobně, takže na to bylo kopec času, takže já jsem spojil vlastně dvě mouchy jednou ranou. To znamená, že jsem si vyrobil nějakou čínku nebo nějaký, nějaký, nějakou protisměrnou kladku a hnedka jsem to použil, hnedka jsem si zacvičil. Takže mě ten čas strávený v té karanténě Úplně jako v podstatě nás zvyhoval, vyhovoval, protože mě naplňoval úplně maximálně, co se týče těchto věcí. Co tam všechno máš ty posilovně po domácku vytvořený? <laughs> tam různý, různý činky, různý činky, říkám protisměrnou kladku, kde, kde prostě pneumatiky mi tam dělali, dělali, závaží, benčovou, benčovou týč z, lešení a tady tyhle věci prostě, já už ani nevím, co, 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 všechno tam je, prostě, ale, ale vždycky jsem se to snažil nějakým způsobem vykouzlit tak, aby, aby mi to dalo to, co právě potřebuju, co mi, co, co mi dá jenom ta posilovna, že jo že to to se stavil tak z toho, co dům dal. Co přesně, tak, přesně, tak, přesně tak, přesně tak. Co dům, dal a co les dal. <laughs> Marko, já myslím, že jsme vyčerpali veškerý čas, všechny možný témata. Myslím, že to byl super pokec, doufám, že se to posluchačům líbilo a já ti hlavně moc děkuju, že jsi udělal čas a že jsi přijal naše pozvání. Já taky děkuju moc, děkuju moc, super to bylo. Já posluchačům každopádně děkujeme za pozornost, budeme rádi, že nám zachováte přízeň a nezapomeňte, že první liga je taky liga. Pěkně. Sami jste slyšeli, že Marek Pexa je velký hokejový světoběžník a má o čem vyprávět. Možná ho jednou budete v televizi výdat spíš na přehlídkových molech než v brankářské výstroji, ale hokej a sport je pro něj stále číslo jedna. To ostatně potvrzuje i v posledních zápasech, kdy jeho forma rapidně roste a v každém utkání předvede pár exkluzivních sejvů, a to můžu rozhodně říct bez přehánění, protože většinu zápasů Šumperka jsem letos viděl a komentoval. No a to už je z dnešní výživné epizody všechno, doufám, že se vám líbila. Nebojte se mi na Instagramu napsat a podělit se o jakoukoliv reakci či feedback. Chodí mi zatím ve směs velmi pozitivní ohlasy, za což vám moc děkuju a doufám, že nám zachováte přízeň i nadále. Sledujte také web Hokej.cz, kde se dozvíte nejnovější informace o šancelize. A na serveru hokejkatv zase v nastalé hokejové pauze můžete zdarma sledovat záznamy všech dosud odehraných utkání. A hlavně nezapomeňte, že první liga je taky liga.